Jsme vzhůru s ráno se probouzejícími, co si jdou zaběhat nebo dojíždí do města. Nářadí, které používáme, je úplně bez kabelů. Je proto potřeba kratší doba na přípravu a méně prostojů. Jen se dostavíme, vyložíme a jsme připraveni jít na to. Myslím, že v současnosti začíná role zelených ploch nabývat na důležitosti, především v městských centrech. My máme údržbu těchto ploch na starosti, takže zařízení, která používáme, musí zanechávat ty nejmenší možné dopady. Jsme připraveni na vše, co nám den přinese.